pokání zma, obraťte se, otočte se od toho života, otočte se od toho běhu, kam si, otočte se a vraťte se zpět, protože každý člověk byl ve skutečnosti stvořen, je božím stvořením, je to prostě, Bůh nás stvořil, ale čeká na nás, čeká na to naše rozhodnutí a to je ta víra. Takže čiňte pokání a uvěřte evangelium. Evangelium je úžasná zpráva o tom, že už to není na našich bedrech, že my stejně se zachránit nemůžeme, my nemůžeme zachránit ani mouchu, je to pravda. My můžeme pouze říct, ano, já prostě chci můj život dát zpět do Božích rukou. Já jsem se sám nestvořil, já sám jsem si ten život nedal, já ho dávám zpět. A proto Pán Ježíš uzdravoval, aby viděl, že protože to, co on je stvořitel, ten, kdo něco stvořil, tak to umí taky opravit. A lidi to viděli. A farizové, všichni kolem, kteří jakoby kázali to Boží království, tak zuřili, protože Pán Ježíš kázal, jakoby měl moc, nebo sloužil lidem tak, jakože měl moc a pomáhal. No, skutečně jim to pomáhal. A to je ten rozdíl, že ten mezi náboženstvím, mezi všelijakým, my tady o tom můžeme debatovat, udělat konference, o tom všechno, ale pak přijde na řadu lámání chleba, víte? To, když opravdu máme problémy, kdo nám s nima pomůže? Doktorka? Psychiatr? Babička? Maminka? Pastor? Kněz? Nečas? Kam až můžeme jít? K americkému prezidentu? Ale je tady někdo, kdo nám může pomoct. Když konečně pochopíme, že my nejsme stvořitelé, že my podle nás to nemusí všecko být, ale může to být podle něj. Tehdy to začne fungovat. A doslova, víte, dneska, já jsem skromně říct, že my tam máme léčebnu psychiatrickou, a ona je přeplněná. A spousta těch nemocí dnes je psychosomatických, to znamená, ne, to začne tady, ta nemoc. Nějakým způsobem, prostě dnes je plno, to je spoustu příležitostí, jak my můžeme onemocnět v duši. Takže co my potřebujeme Ježíše. My potřebujeme radost, pokoj a spravedlnost v Duchu Svatém. To nekoupíte nikde, to vám může dát ten úžasný vztah s ním. A to, co Enoch už nechtěl, víte, Enoch zemřel, nebo on nezemřel, on odešel do nebe v 365 letech, takže těch 300 let měl na to. A my je nemáme, my prostě už nebudeme žít pravděpodobně 300 let. Pavel možná, jo? Přestali zjít na koně, třeba nespadne. Ale prostě máme určitý čas tady na zemi, kdy se můžeme, a my nepotřebujeme ani rok, ani hodinu, ani 10 minut nepotřebuješ na to, abys prošel a přijal a skutečně. Teď žijeme, protože Enoch byl pod starou smlouvou a Bůh si ho tak zamiloval, je tam napsaný, že ho přenesl do nebe, že ho přenesl, že ho vzal. Ale my žijeme pod novou, kdy ty prostě můžeš přijít a s otevřeným srdcem říct, já vyznávám svůj život Bohu, já odezdávám svůj život Bohu, Pánu Ježíši Kristu a přijímám ten nový život. A v tu chvíli se otevře pro tebe celý nový svět. Úplně nový život. Úplně nová oblast. Fantastická, jak kdyby jel do Ameriky nebo do Austrálie. Něco, co v životě nezažil. Něco, co v životě neviděl. A lidi, podívejte se, Pavel je architekt, ten to začal před 23 lety, nebo když byl spasený. Luba je podnikatel, před 8 lety. Různý lidi v různým, kdykoliv. Může se to stát pro každého kdykoliv. Je to kdykoliv. Amen. A není to, víte, jenom taková ta berlička, uhlazovací záležitost pro lidi, kteří jsou neschopní. Křesťanství naopak. V té době moravských bratří a českých bratří to byl výkvět. Křesťané, evangelikální křesťané byli výkvět, než přišla rekatolizace a museli odejít ze země. Takže
Já mám slovo teď, Lubošku, jestli začneš trošku hrát. Ping, ping. Nezraním se u toho. A já mám slovo pro někoho tady. Jestli jsi tady a máš takový pálení v očích, je to skoro jakoby alergická záležitost. Takovýho něco. Pán se tě chce dotknout a chce ti to vzít pryč, nebo prostě je to pálení v očích, něco s očima. Je tady někdo takový, kdo má problémy v očích, očima? No, já vím, že to je takhle, tamhle jedna ručička nesměla, ale já vím, že to takhle, když si to řekneme, ale jsme jako doma tady, víte? To je rodina. Já tady pár. Můžete teda přijde, abych se rád za vás pomodlil. Jestli někdo má tady s očima problém, úplně buďte v klidu a seberte odvahu na to, protože tak to je. Pan to dělá tak, jak to dělá. Pane, my ti děkujeme za to. Já vás vítám. To je odvaha, že? Jsem přijít. Není to jenom tak. To je skoro jak být na sluníčku 2 hodiny. Haleluja. Pane, ti děkujeme. Bolí vás oči, jo? Nebo slzy? Jo? Takový alergický nějaký věci. Jo? Mám to tiše. Tak pane, ti děkujeme právě ty. Já ti děkuji za tvůj uzdravující moc, pane. My přijímáme uzdravení, přijímáme zázrak. Přijímáme ten dotyk z nebe, pane. Vírou. Pane, tak se vás dotknu jenom na oči lehce. Pán vám buduje víru teď, abyste přijal vírou. Pane, já ti děkuji, že bereš pryč, že jsi vzal už každou nemoc, každý neduch a že teď projevuješ naše střeže, že bolest hlavy a ty oči a všechno, že se jí to zlepší krásně a ty jsi uzdravitel, ty jsi náš pán. My vyvyšujeme jméno Ježíš, ty jsi nádherný, ty jsi nádherný, ty jsi nádherný. Je tady ještě někdo takový, kdo má tady ten problém? Budeme teď věřit. Haleluja. Pane, my ti děkujeme za tvůj zázrak. Děkujeme za tvůj pohyb. Víme, že ty jsi tady, Ježíš. Víme, že ty jsi tady. Haleluja. Musíme počkat na Ducha Svatého. Co on bude dělat? Čekáme na něho. Nemůžeme nic dělat bez něho. Je to nádherné. Jste připravená na aerobik, to úplně cítíme. Haleluja. Tady je všechno možné a všechno je tady dovoleno. Jestli se potřebujete smát, můžete se, jestli potřebujete plakat. Cokoliv, protože Duch Svatý nás, víte, to je, tady kdokoliv sem přijde, tak je to operační, jak kdyby stůl, a to je, Duch Svatý je operatér. Ne já, ne nikdo jiný, Duch Svatý pracuje s lidma. A my, já nikdy nevím, protože, a je dobrý se uvolnit a nechat těm emocím, nechat tomu volný průběh, protože on to potřebuje v té práci, jsme se mu vydali a poddali a uvolnili se v jeho přítomnosti. Haleluja. Je tady někdo se zubama, má tady problémy, zuby? Čeho? Máš málo zubů? Ty moc jíš asi. Je tady, má bolest teď, nebo nějaký problémy zubní se zubama? Díky tobě, Ježíš. Haleluja.
Díky za tvoji uzdravující moc. Ještě to pracuje pořád, ještě chviličku, že? To síla. Je to výbor. Haleluja. Dýchací problém. S dýcháním má někdo? Haleluja. Pane, tě uctívám. Děkujeme. Můžeme chvíli vstát a uctít jenom Ducha Svatého a jenom dát čest i slávu. My tě vyvyšujeme, drahý Pane Ježíš. My tě vyvyšujeme na tomto místě. My tě vyvyšujeme. Drahý Pane, my tě vyvyšujeme. Děkuji za každého, koho jsem přivedl. Já vím, že mnoho lidí tady různě mají, ale já ti děkuji za to, za pohyb ve tvém duchu, Pane, za pohyb vírou. Haleluja. Teď to odchází úplně ta věc. Teď, Pane, já ti děkuji. Úplně uzdravení. Nejenom část, Pane, a ti děkujem za úplný uzdravení. Úplný zdraví. Celý tělo. Díky to, Ježíš. Haleluja. Je tady někdo, kdo má se zubama problémy? Je tady někdo, kdo má dýchací problémy? Ale nesmíte se stydět, musíte to chtít, víte, od Pána. A přijmout to, protože bez víry se nemůžeme líbit Pánu. Kdo to je s těma zubkama a dýchací problémy? Haleluja. Musíme vidět poslouchat Ducha Svatý. Kdo je to? Ty seš to. Ty seš to. Pane, děkujeme za Pavla. Děkuju za uzdravující moc, Pane. Děkuju za uzdravující moc. Děkuju za tu operaci, Pane, do toho zadního zubu moudrosti. Pán říká moudrosti, že to je samblaka, sandy. Budeš ještě chytřejší než jsi. Díky to, Ježíš. Tě chválím. Tě chválím. Díky to, Ježíš. Haleluja. Haleluja. Kdo máte dýchací problémy, začněte se, nadechněte se. Hodně. Nadechněte se, nemusíte chodit sem dopředu, ale přijímejte. Právě teď Pán tě uzdravuje. Kdo máte dýchací problémy, přijímejte. Právě teď, Pane, ti děkuju za tvoje vanutí, za tvoji práci. Díky za tvoje požehnání. Haleluja. Díky, Ježíš. Díky, Ježíš. Přijímáme tvoju uzdravující moc. Thank you.